Jako já se tady směju, ale fotku si tady udělám na 100% taky. Nicméně... Wow, wow! Kámo, to se blázen! V dnešním videu vás vezmu do Hollywoodu, a to konkrétně do Universal Studia, což je místo a společnost, která stojí za nejlepšíma seriálama a filmama, který naprosto zbožňuji. Kromě toho uvidíte i reální místa, kde se daný filmy natáčely, třeba jako Rychle a zběsile, Bradavice, Springfield a vlastně úplně všechno, co zaštiťuje Universal Studio. Wow! Ahoj, tady Dan, vítám vás u Daveova videa. Mám říct, po druhý za tenhle týden počítám víc. Ty vole, počkej, kámo, teď nemůžeš, teď je nejlepší song, to je můj oblíbený song od Future, kámo. Jo, tak počkej, jenom rychle řeknu všem fanouškům, o co jde. Máte tady krásnou možnost vidět LA, tak jak to není úplně běžný, a to je to, že máte za downtownem vlastně zasněžený ty kopce. Tady kluci už tady byli mnohem víckrát než já a prej to nikdy neviděli. A Dan taky ne. Nope. Tak jo, tak pouštíme. Kámo, můj oblíbený song od Future. Got the money coming in, it ain't no issue. Parking $30 a točím tady to, aby jsme věděli, kde máme auto, protože to tady asi není úplně malinký a aby jsme věděli, kam máme potom. Jinak Universal Studio je takovej návrat do dětství. Jsou tady všechny věci, co mám rád. Je tady normálně Springfield, prostě imitace Simpsonovy. Tady jsou tady Bradavice, Harry Potter, prostě všechny věci, co Universal Studio dělají. A je tady za mnou úplně nával lidí, přijížděli úplně auta, takže si myslím, že sami tady rozhodně nebude. A tady už máme City Wall. To ano, tady si vybereš. Kšoltovku se nedosl nikdy, co? To si nebyl. Good, kámo. Jinak celá iniciativa tohoto navštívit je hlavně Martinova, protože ten tady byl a říkal, že je to tady nejlepší. Já jsem pouze podotknul, že je to tady skurveně nejlepší. Já mám rád všechny tyhle ty věci, takže tenhle ten výlet a pak nás ještě čeká Six Flags, což jsou rollercoastery, což znamená obrovská matějská, jedna z největších v Americe. Prošli jsme tady rentgenem, pustili nás a reálně až teďko jsme přímo tady. Tady je vlastně taková ta známá věc, který se všichni fotějí. Ale místo jenom pro nás. A pro nás se všema ostatníma. To tady dělají na našem koberce. No nic, Martin se vyfotí a jdem, no. Martina, chlápne na fotku a... Kámo, tak tamhle ty to vzali hodně vážně. Ty vole, yes. Let's go! A nahoru! A Martin, yes, a jedem! Jako já se tady směju, ale fotku si tady udělám na 100% taky. Nicméně... Nastává rozhodovací paralýza, tady je toho tolik, že si budeme muset fakt vybírat. To, co ale nesmíme vynechat, je Springfield. Protože jestli je někdo fanoušek Simpsonovi, tak je tady vedle mě. Tak je to... Kámo, tamhle Marilyn Monroe vyšel. A dva mi natočit. To je Marilyn Monroe z Universe. Springfield je cesta. Nastává tady nejhorší moment. Tady jsou Bradavice, vstup do Bradavic a tamhle je vstup do Springfieldu. Co teď? Kámo, ještě... pojďme dát kamerušky popít. Když vyhraje, jdeme do Springfieldu, když vyhraje, ještě jdeme do Bradavic. Počkej, je divný, že ty jsi Springfield, já jsem Bradavice. Ale dobře, já jsem Harry, ty jsi Homer. Já jsem Homer, let's go. Na tři. Raz, dva, tři. Jdeme do Springfieldu. Yes. Kámo, to seš blázen. Jinak spousta z vás asi bude klepat na čelo, proč jsem z toho takhle hotovej, ale já prostě miluju, když něco virtuálního jsou schopný dát do fyzické podoby. Je tady fakt všechno, jak ve Springfieldu, jak ho znám prostě ze seriálu. A sound efekty, prostě úplně každý malý detail v této vesničce je prostě doladěný tak, aby to připomínalo Springfield. Fakt mega. Mám hrozně rád tyhle ty hovadiny. No, máš hadíka.
A tady je disco stew, tady je party. Tady u Homera v práci. Quickie Mart, to funguje jako prodej merchandise. Geniální. Jako s čím jsem se ještě nesetkal, je to, že by tady byl dedikovaný člověk na to, aby vás fotil. Vždycky jsem musel někoho otravovat, tady mému týpkovi dáte telefon a on vás fotí. High five, high four, only four fingers. Vzhledem k tomu, že jsem ve Springfieldu, tak prostě k obědu si musím dát Krusty Burger. Kluci si šli dát něco zdravějšího, něco rozumnějšího, ale já jsem si řekl, že prostě pro tohle video to musím hecnout. Takže jdeme na to. Snad to bude dobrý. Teď je na to fronta jako prasa. Takže objednáno, čekal jsem na to 35 minut, tak snad to bude stát za to. Dal jsem si největší klasiku, protože Krusty Burger asi bestseller a vyvolávají tady normálně na menu ve Starbucksu. Yeah. Thank you. Thank you so much. V Krusty Burgeru nebylo místo nikde, tak jsem si to dal u vočka v hospodě. Tady místo bylo. Burger vypadá tak, jak vypadá a uvidíme, jak bude chutnat. Chutná to líp, než to vypadá, ale když bych to třeba srovnal s In-N-Out Burgerem, naším oblíbeným, tak velká bída. 6,5 z 10 bych tomu dal. Hodně to zachraňuje ta pomáčka, která v tom je. To je super. Původně jsem chtěl dát ještě donut jako desert na Homera, ale jsem tak narvaný, že spíš jdu vychodit ty kalorie, než do sebe nějaký další cpat. Takže ze Springfieldu jsme se vydali k Harry Potterovi, tady je vlak a jsme teďko v prasinkách a tamhle za mnou jsou Bradavice. Jsou tady jenom zasněžený střechy a je to udělaný fakt, jak prostě to má vypadat. Musím říct, že oproti Springfieldu je to obří. Ale teď už vlastně nejsme v prasinkách, protože tady je Olivandr, že jo? To bylo v jiný ulici. To byla ulice, příčná ulice jsme. Jsem si musel osvěžit to, jak to funguje vlastně Harry Potterovi. Jsem to dlouho neviděl. Olivandr? Dáme Olivandra? Tak jdeme k Olivandrovi. Jdeme zjistit, jestli jsme z Milza nebo co. Jsi ještě vlastně jinak, ale to je jedno. Thank you. Ty vole, no tak zjistíš, že jsi seš Lord Voldemort nebo ne? Jsme u Olivandra. Máme být potichu. Nesmíme moc natáčet s bleskem. Tady strašně bojí. A je tady strašná tma. Let's try a spell, shall we? Let's see if we can brighten this place a bit. Now, just hold it up in the air and say, Lumos. Nicely done. Oh, you're very powerful, my dear. Meteorology. Ricanto. Most impressive. Yes. But that is definitely not your wand. Yes, not to worry. Aguamente. Nicely done. Now. Oh, no. Yeah. That can't be her wand. It's a very good try. Not to worry. Aguamente. Well, we're getting closer. Now. Až tato je mega dlouhá, kámo. Vybr to dítě, kámo, co to musí být za zážitek. Úplně výstřel do vesmíru. Když si tě ta hulka vybere a začne tebe svítit to světlo, tak ta holčička do mě vypadala, že věří v kouzla jako real. Nejvíc. To je fakt super. Já si myslím, že věří v kouzla na hlavě. Ale ani kolík, že jo. Tak ta nejvíc. Jinak miluju ten business model, tady ukážu vám show a pak vás zavedu po místnost vedle, kde si můžete koupit nutru. Jinak sorry za ty záběry, byla tam tma jako prase, tak doufám, že jste něco viděli a přenesl jsem ten zážitek i vám.
A teď si můžeš pořídit hulku, jako má Harry Potter. A nebo Ron Weasley. A nebo Fred Weasley. Tyve, Cranes, let's go. Právě, ale Cranes hulku možná. Ale není úplně špatná, kámo. Wingardium, nic do píče. Že hulka stojí zhruba 60 až 70 dolarů. Asi záleží na tom, jak to se vyberete. Tyve, tam se je zrovna cool, kámo. To je Voldemortova? Jo, máme tady hůlky pro lordy, no. Dneska tady zmíl tady. Jasný Harry Potter, akorát nemám brejle a jsem blondětej, takže... Zmiozel. Ukaž Harryho. A jako Harry, já nechci na zmiozelu. To není Wingardium Leviosa. Leviosa. Pokud byste si chtěli dát máslovej ležák, tak vám rovnou řeknu, že je to strašně přeslazen a není samozřejmě v tom žádný alkohol. Takže... takže je to na hovno. Takže to není vůbec dobrý, ale vyzkoušejte to, pokud rádi zkoušíte věci. Já jsem si to musel koupit a stojí to nesmysl. To je zbytečně, ale kdo chce, ať si to vyzkouší. No to vám chci trošku taky říct, je to trošičku past celý Universal Studio, je to všechno strašně drahý. Ať už Krusty Burger nebo hůlky u Ollivandra, všechny ty atrakce prostě stojí fakt peníze, ale je to zážitek prostě. Já tyhle věci mám mega rád. Tohle docela sedí na počasí v LA. Dneska teda nádherně. To máme rado, že nám to konečně vyšlo. Tady je Hagridova boudička a s Martinem jsme se rozhodli a s klukama, že půjdeme na tenhle rollercoaster. Takzvaný warm-up na Six Flags. Vlogeři musí být vpředu, prostě, aby to celý dokumentovali. Žený prudký pohyby rukama, kámo. Nazdar! Hey. My si koupím fakt nějaký akční kamery, tyhle. Kamo, s tím jdeme teda pěkně pomalu. Ty debile, tak se pozadí. Jak je to s teniskama, tak i s hulkama to funguje, tady máme resell shop na hulky. Frajer to tak koupil u Ollivandra a pak to prodává za dráž tady. Lord Voldemort. To je nejlepší. Fajnýto. Boy who survived by the seat of his pants is more like it. Ah, but you're wrong, Salazar. Welcome. I am Professor Albus Dumbledore, headmaster of Hogwarts School of Witchcraft. Albus, you can enter the classroom through the backboard. And I'll manage it from there. Of course, we'll need a bit of magic. Jsme uprostřed bradavy, je tady tma jako prase a zase na něčem tady jede. Tahle ta jízda byla brutálně, mě doma trošku blbě, kámo, jsem to snažil natáčet. Ale nejradši bych někdo vyhodil ten burger, co jsem si dal. Tahle ta socha za mnou je cool. Měly by tady být i ukázaný různý projekce toho, jak třeba i točej ty filmy jako takový. Díky, Dané. A... 3D brejle a jdeme do studií se podívat, jak se natáčí třeba Rychlá zběsile, King Kong a další legendary filmy. Funguje to tak, že si sednete do vagónu, provází vás Jimmy Fallon, vlastně přes takovou televizi a ukazuje vám, co je okolo vás. Okolo nás teďko jsou obrovský haly, střižny, různý haly, kde se řeší třeba zvuk, green screeny a postprodukce těch daných videí. Slušný, když to třeba srovnám se sebou, s člověkem, který to dělá doma na notebooku všechno, tak potom, když vidíte společnost, která dělá ty největší možný kinematografické věci, tak jak obrovský prostory oni vlastně na to potřebují. Right here in New York on Saturday Night Live. This is actually my old neighborhood. So it's not exactly New York, but a lot of times when you see New York in the movies, it was shot right here on the Universal Metro sets. Yellow taxi cabs for New York City or double-decker buses for London. Takže přesně jak řekl Jimmy v televizi, viděli jste teďko New York. A je slušný, že oni vlastně umějí v tom studiu v Univerzu napodobit jakýkoliv město si dokážete představit. Z těch teda hlavních. Chicago, New York, Paříž, Amsterdam, cokoliv. A co je slušný je to, že nejenom
v aktuální vlastně vizuální podobě to město, ale třeba i jak vypadalo před 30 lety. Je to pro ně výhodnější finančně si to postavit vlastně na místě, než prostě, aby museli celý štáb cestovat na ty daný místa. Neuvěřitelný, tedy třeba starý Texas. Právě teď se díváte na všechny možný auta, které byly ve všech možných legendárních filmech. Neuvěřitelný. Co nám říkal průvodce, tak ne úplně všechny auta jsou originály, protože část z nich skupují potom velký investoři, kteří to chtějí mít prostě v garáži a chloubat se tím, že to mají. Nicméně jsou tady fakt úplně všechny, co bych si dokázal představit, že bych chtěl vidět, ale hlavně jsem byl v prdeli, jsem viděl zrychle a zběsile tenhle ten Nissan Skyline. Kámo, rychle a zběsile! Teď jsme zpátky v Evropě. Imitace evropských měst. Je to tak, dokonce umějí udělat i jakýkoliv evropský město. Úlet. Co je ale ještě větší úlet, je to, co vám ukážu teď, a to je metro, který oni umějí přetvořit tak, jak jenom oni chtějí. Plus ukážou nám, jak vlastně vypadala poslední scéna z nějakého apokalyptického filmu. Nebo hororového filmu, už si nespomínám. Sorry. Tak teďko schválně, jaký film vám připomíná tahle ta scénka? Wow, wow! Ty parchante! Zreplikovaná scénka s čelistí, nejvíc. Na závěr nám ukázal ještě různý post-apokalyptický sety filmů, který se teprve natáčejí, a musím říct, že pro někoho, kdo tvoří na YouTube videa, to byl úplně neuvěřitelný zážitek něco takového vidět a vidět vlastně ten nejvyšší možný level ve filmu. Fakt nejvíc, 10 z 10, doporučuji. Must visit. To mi přijde nejvíc krutý, že tady jsou nové herci, kteří tady běhají po té village s nějakýma kostýmama a prostě fakt hrajou tu danou postavu. Prostě nezávisle na tom, že by někde třeba stáli, tak prostě jsou tady všude po tom areálu a dělají to, co by ta postava dělala, logicky. Mega. Imitace Francie, jsme v Paříži. Imitace Francie. Francie, já ty neumíš francouzsky. Ty neumíš francouzsky. Takže právě teď jsme ve světě mimo New, je tady všechno barevný, šílený, je tady dokonce vodní park, a tady ta šílená atrakce, všechno s mimo něma. A musím říct, že už jsem úplně vyřízený. Viděl jsem se úplně všechno už tady. Ale musím říct, že třeba s dětma se sem jít podívat, mega bomba. Já jsem tady omládl tak o 10 let. Galba s mimo něma. Tamhle máme DJ a jedem. Právě teď jsme ve frontě do vodního světa, měla by tady být nějaká neuvěřitelná scéna. Martin říkal, že asi jedna z nejznámějších atrakcí tady. Jde to vidět podle lidí. Je to raná show. Raná show. Jdeme do divadla na vodní show. Louskáček. Akorát nám týpek říká, že budeme dost pravděpodobně mokrý, že tady jsou nějaký vodní efekty. Just ask these two kids right here. And I have no idea why it happens. I'm here for you guys. I'm just trying to help. Starvation! Hi! You're going!
I'm Tiger Woods. Tohle je 100% Amerika prostě. Yes! We got an eight-hole! And he's got dirt! Dirt! And I didn't know the way to dry land. So the name of the game is the first one who talks lives. Leave him alone! A single tear rolls down my cheek. All right, boys. Woo! Wow! So, the beacon's threat is ended. That civilization. Tak musím říct, že tohle bylo zatím úplně nejvíc, co jsme viděli. Nejenom, že herecký výkony byly super, ale muselo to být mega fyzicky náročný tím, jak tady lítali ze zhora dolů, prali se mezi sebou a ty efekty, neuvěřitelné. Tohle tady nesmíte propásnout, pokud tady budete. Takže tady z Universal Studia je to už všechno, doufám, že vás to bavilo, trošku odlehčující vlog a musím říct, že i když jste dospělí, tak to určitě stojí za to navštívit. Vznikaly tady úplně všechny legendární filmy, které předpokládám, že i vy milujete stejně jako já, takže určitě must visit. A co chci říct, buďte připravený na to, že budete potom úplně vyřízený a vykoukaný, protože je tady to strašně moc. Nezapomeňte nechat subscribe a like, pokud vás videa baví a vidíme se u dalšího videa z USA. Čus.